Takže ahojky. Co o tomhle ještě víte, ale jak v normálním CSGO, tak i v tomhle simulátoru přidali nový update, ve kterém máte novou kejsku. Tyto kejsky jsou nový zbraně, ale nejzajímavější je to, že místo knifů tady máte rukavice. Je tohle v normálním CSGO, já vám potom pošlu video a zkusíme si něco nám padne. Jinak mám teď zápal plic, jo. Takže pokud budu občas kašlat, tak mě omluvte. Cyrex za $5. Kurňa. Sakra. Oh, yes! Ty varo, $8. Se zaokrouhlím, že jo? Pardon? Další Cyrex. Ty vole, $21, děláš si srandu? Ty vole. Už to jednou mám, tak to prodám samozřejmě. Jinak chci říct, že ještě přidal něco, co se jmenuje, tak když, Chop Shop. A teďko se chci vrhnout na to hlavní. Shop už tady byl předtím. Sakra. Myslím tím. Tohle. Má se dneska vrhnem i na jiný kejsky. Že bychom dali dneska Dragon Lord. Zkusíme dneska Dragon Lord. To zase smutná kejska stojí $23. No, 22, no. Ty vole. Děláš se srandu. Ty vole. Hej. Factory New. Ty vole, to si děláš srandu. To si děláš srandu.
Ty vole, to si děláš srandu, hej. To stojí zatracený 1000, já mám Factory. To si děláš srandu. Máma. Dobrý. Jenom mě máma nepodezřívala, ty vole. Ty vole, to si děláš srandu, hej. A na to zatracený rukavice. Ty vole, to si děláš prdel, Dragonlord. No, myslím si, že teď to můžeme ukončit. Znamenl jsem vás novým updatem. No a ne, počkej. Ona bychom mohli ještě zkusit ten shop chvilku. Počkejte. No. Ne, jenom nahrávám obrazovku a potom to jenom budu sdílet na Viber, víš. Pardon, máma, co padlo? Ale machine. To je Arm Machine. Musíme to ještě 5krát. Takže prvý. Čekat, co to bude stát víc, to je $1, ani ne. Jsou se zaokrolovat, ne moc. Ten Make 10 Fade vypadá strašně pěkně. To když není moc zácný. Počkej, jo, hej, ty vole, no, stojí to jenom $6. Kurně, zatracený shacer fidget. Ty vole. No, já už bych to tady rád ukončil. No a uvidíme se příště.